Říká se, ty jsi odkaď? Podivína. Fakt.
Tak jsi se narodila. Představila, to máš mikrofon, máš k čemu teď? Břeclav Jefa. A víš, kterýho? No, to je takhle, když to si dá takhle posínce. Ano, na mikrofon. Jakože, jako, já jsem starší člověk, já se můžu ptát. Rozumíš, to je větvostranní umyslu, já už jsem dědeček takový. No, Karli, takže, no, my tě známe. Kterýho se znám dělat? 11. února. Aha, já jsem si říkal, že si třeba nevím, jestli to spadu, víš, nebo prosince, abychom ti to přáli. Únorová je děvče. Děkujem, na věk se neptám, to samozřejmě bych si to taky mohl dovolit, ale ani na věk se nebudu ptát tady Dominky. Dominičko, pojď. Dominička Pavlušová. Další vyšší pohledníčka. Vidíte, že se moc neklaní. To už, že, Dominy? Teď už takové ty velké úklony, teď už to nepůjde, že? Ne. Krásně nás to těší, Františku, já jsem to ani netušil, že si... To je seplý buche. Čiže já mám taky rád a nic. Takže dobrý, nebudu to rozebírat. Prima kluci, bratři Drobiličovi, Vítek a Ivo. Pojďte, Drobiličci. Přítomní chlapce, vy jste to tuši taky z Podivína, ne? Nebo ne, my jsme z Lohovce. Z Lohovce. Vidíte, jak to je namíchaný soubor jako hroma. To je Laďa, který je z Polska, z Bláskou Bělej. Takže děkujeme, zdravíme tě, ale on nespívá, jo, on jenom fotí. Tak nás to moc těší. Zpěváci zpívají báječně, že mistříňka nikdy neměla problém se zpěváky, vždycky měla par excellence, však to na těch nahrávkách. No, máš pochyby? Táto má pochyby, ale já pochyby nemám, protože když vezmeme všechny ty nahrávky, co tam máte, tak je to vždycky paráda. V Bystříně veselo a veselo při červené víně. Souhlasíme? Bude to taková krásná směska? Krátká směska, ale my to máme rádi. Thank you.
Nic vy neskáčete už? Jak je to s váma, Ivo? Co vy už to neumíte? Vy jste vinaři, ne? Vy jste vinaři? Cože? A taky máš mikrofon taky? Taky máš mikrofon? Ano, jsme vinaři. Jo? A jaký to bude letos? Letos bych řekl, že lepší jak loni. A jaký to bylo loni? Loni to bylo takové prázdné, ty vína. Ale tam u nás, nevím jak... Takže loni to bylo prázdné, ale to je lepší, takže to bude plné, jo? Kolik toho děláš? Kolik toho děláš? 1000 litrů. 1000 litrů? 5000 litrů? Tak to stačí pro kapelu, ne? No, to u nás... Nosí nebo nenosí, Pavlíku? Nosí nebo nenosí? Jo? A stojí to za to? Výborné. Výborné, no tak... Portské dělá. Opravdu? Fakt, ale to je rarita. Já jsem nedávno byl Portské, ale opravdu z Porta. Takové, že on slačí, ale no. Jak to děláš? No ne, proto jak se děláš, že dělají od rudých chlapí, to všechno možné, ale Portské. To je know-how. Prosím? Know-how. To je know-how? Aha, dobře, když je to know, tak příště nám třeba řekne, jaký je to how. Že to šlape nohama, jo, jak celý. Dobře, necháme jít v tom. Dobře, tak pokračíme dále, další písnička. Keď jsem pole vláčil a dívám se, František Třetina aranžoval František Pavluš junior. František Třetina, že jo, tak to byl známý autor z Tvrdonic. Který Zdeňka Baťky, ano, Zdeňka Baťky, a on teda opravdu nádherné písničky a dokonce i speciálně tedy pro cymbalové muziky opravdu krásné, občas se podaří něco pustit. Vím, že Boženka Baťková, já se přiznám, že mám oblíbenou v týci, jo, takový, protože jsem jezdil na prázdniny a keď se vydává, no prostě má to krásné. A samozřejmě spousta písniček ještě není natočených, tak to bude možná taková hozená rukavice tady pro muzikanty odtud. Další písnička rodí za mnou, Toník Doukovec, taky dlouholetý skvělý muzikant a báječný vypravěč, to byl humorista jako hrom, měl jsem tu čest se s ním taky setkat, takže napsal taky mnoho krásných písniček, takže teď, když jsem pole vláčil a dojdi za mnou.
Začínalo to od útlého dětství a to jsem ju poslouchal, aniž bych věděl, co poslouchám, to jsem byl tady jak ta vnučka. Od útlého dětství, tak to, ano, to ale to dávno, jsem, to není dávno. No, je to hodně dávno. Dobře. A až potom taková první hmatatelná, kdy prostě se mi nějak to změl, hlavě utkvělo prostě a nějak se mi to dostalo pod kůži, bylo v roce 82, kdy mě moji první kazetu, tehdy kazetu, koupil můj tata a spoustu vás tady zná, já ho zdravím nahoru, který nás určitě poslouchá, měl by tady určitě z toho velkou radost. A ta kazeta byla, hádejte, kdo ji natočil, kdo na té kazetě nahrál písničky, co myslíte, zkuste, zařvejte to normálně. Mistřiňanka! Ano! Rok 82, Rady, když to sečneme zpátky, to je 41 let, pokud to dobře počítám. Ano. Tak to je opravdu dávno. A tu kazetu máš nebo nemáš? No a já se napřed zeptám jinak. Kdo z vás tady chlapí na té kazetě si myslíte, že mohl se na ní podílet?
Hej, to je jedině tady asi robí. Aro? A možná František? Taky ne, že? Taky je mladý ještě? Já tady teda zalovím a jestli chlapi to poznáte, co tak to vypadá. Jestli to máte někdo v archivu toto. Okolo Kyjova, přesně tak. No to bylo tady tohle. Pevničku. Karle, ty si máš cerečku, ale prostě kazety. Podívej se, že tam fakt ta kazeta je? No, máš ke mně velkou důvěru, ale ono to je tak 0,6, víš. No? Já bych si musel vzít brýle. Já to taky nepřečtu. Ale já mám brýle tady, já se podívám a povídej. Já mám tady domy otevřít mě, prosím. A přátelé, je ta kazeta značně, ale opravdu značně strašně malý. Pošoupaná už. Však vy víte taky, co to je. A dneska, kdybyste to strčili do jakéhokoliv rády, tak se hned namotá. Takže chlapi, prosím vás, já tu kazetu Mistřínance věnuju, protože oni ho v archivu nemají. Že to nemáte tak tuto kazetu? Určitě ne. Jako pan Dětík je doma uložený. Ale to je soukromý archiv, ne? No, ale takovou fakt používanou, a to bylo takové rádio, na mě jsem nešel člověk kariéry podívat, aby to vůbec hrálo, jo? Ale prostě toto je moje první kontakt s Mistřínankou. Už se na to dívám, bude mě režie Zdeněk Novák, taky dej mu pánu vyšku slávu, teď právě dušičky opravdu naprosto, my to nemáme v rozhlasu na čem přehrát. To je úplně jiná píseň. Zvuková režie Vlastník Zetka, toho potkávám, ten podívá na obědy vždycky takhle, chodu ve studiu Českého rozhlasu, panu odpovědný redaktor Vlastimil Hanuš, Dominik Ilich, fotografii 1983. Leden, prosinci, natočeno, prosinec 82 a v lednu 83 a vydám. Takže možná jsem se o rok sekl, to se neslou, to se nahrávalo. Ale tak já bych to, jestli teda můžu, Matěšku, můžu ti to věnovat, je to trochu prasklé, někomu to spadlo, možná na to šlápl, já nevím. Jo, hoďte to do archivu, nikde to nepouštějte, ale já si myslím, že ona tato už má takovou jako si svoju patinu, ta kazeta, ty tam nejsi, ty jsi ještě nebyl vůbec. No ne, pro něho je to naprosté novou, že oni dneska jenom ty flešky jenom to stahují přes mobily, takže víš, to jako vidět kazetu, to je radost. Takže já nebudu to držovat, já moc děkuju Mistřínance, že to tehdy bylo, že ta kazeta byla, děkuju tatovi, že mi to koupil, a jinak byste to nebyli. Jo? Kdyby nebylo toho okamžiku, tak vy to dneska nejste. Chlapi, ať vám to dobře hraje, ať se daří. My jsme nás zase máme radost, že tě inspirovala taková skvělá kapela, protože bys tady taky nebyli, by tě neinspirovali. No to asi ne. To asi ne, ale jsme rádi, že tě to takhle krásně napadlo. Pojďte za tím. Byla překvapení, tak to bude do archivu. Ano, dneska i večer Zdeněk Baťka. František to aranžoval a je to krásná tablice. Je suis vraiment
hostí Danuška. Ivo? Danuš? Já na Danušku jsem se dozvěděl, že ona je přátelé Karašice. Ty máš dokonce Danuš pod svém, prosím tě? Pod svém? Máš mikrofon? Ty si to vůbec nenosíš. Jak komunikuješ s těma pacientama tam na křesle? Normálně? Ty jim zpíváš, pán? Ukáž, jak, a řekni to větší, jako já tě slyším, jo? I když jste na rohle, tě neslyším. Fakt zpíváš při stříhání? Někdy. A co jim zpíváš? To musí být strašně romantické, nádherné romantické. Fakt jako zpívat? A když tam sedí třeba nějaký rocker? To radši ní. A stříháš kluky tady v kapele? Stříháš nebo nestříháš? Víš co, já ti pomůžu. Zatím ne. Tak krásně zpívá a je úplně tuto. Se stydíš, ne? Ne, to je krásný. Víš co, ty se tam musíš dovědět na tom křesle tolik zajímavých věcí. Někdy ano, ale někdy radši neposlouchám. A? Já vím, že to je vždycky taková ta studnice, to je vlastně takový rádce, takový psycholog polička. Cítíš se taky tak někdy? Někdy. Proto nestříháš ty kluky tady, jo? Chce to vědět, co oni nechtějí povědět. No, dobře, ale asi bude šikovná, protože už nemá jenom jeden salon, už má dva. Nemáš, když říkala, že máš dva, jenom jeden, fakt. Tak ten druhý si připravíš. Už dovezla z Portugalska, polské, tak co jsi tam dělala v Portugalsku? Byli jsme tady na skvělé rádkové stavě Kuskem cestě. Aha, a kolik jsi šla kilometrů? Necelých 200. Šli jsme z Porta do San Diego, ale popojili jsme, nešli jsme přímo z Porta, protože to by bylo 300 kilometrů, na to jsme neměli čas, protože mám zpívání s kamarádkou a obě jsme kadeřnice, takže jsme neměli na to tolik čas. Představ si, že můj kamarád po letecky šel a šel celý těch až z toho Porta. Byli pěkně zdevastovaní, šli dva kamarádi, ale prostě ušli to. Bylo to krásné, říkal, nezapomenutelný zážitek. Tak to máš zase v srdíčku, to si neseš a to samozřejmě při interpretaci nádherných písní to určitě je poznat. Děkujeme, Danuš. Ty už jsi připravil Františku? Už ani vyschl? Já nemám teď něco na... Já ti dám vodu akorát. Já ti dám vodu. Chceš trochu vody? Něco důraznější, ale... Já jsem musel s tím mluvit. Dobrý? Tak nám zahrej nám tu prostě polku pro trubku od Adama Hodce. Zkus to. František Pavluš. Yeah.
Takže tam junior. Nebo v tom už té době, já vím, že Adam Hudek byl taky kapelníkem Uničanky, už nějaký čas. Malokarpatské, ano, ano, ano. A Uničanky taky si myslím, že to potom přicházelo, ale tak jako skladby píše opravdu krásné virtuózní, není to jedno, co se hraje, že? Stejně tak jako Zdeněk Nová, který upravoval spoustu nádherné muziky, tady Zbyněk už se připravuje, Zbyněk Pavluš, aby jsi nenechal bráku v tom, tak co se stalo? Nic se nestalo. Pojď tady dopředu, teprve se stane. Stane se to, že nám zahraješ Má první láska se dnes vzdává. Co jináš na svoji první lásku? Byla to Štěpánka, kterou si vzal nedávno. Ani nevím, člověče, to už je tolik roku, že... Prozrazuje. Já jsem to neslyšel. Co říkali nám? Prosím, co paní? Vítě chtěl něco říct? Vítě, protože je to takové setkání s muzikou, je to otevřené takové přátelské setkání. Povídej. To se ale moc nehodí. Ne, radši neříkej. Proč se nehodilo? Já jsem říkal, že jeho první láska se jmenovala Bára a on jí oblikal vlasy. Zbyně, nebudem to probírat, protože muselo to být asi dramatické, ten večer musel být nádherný, krásný, ale tak to, ale je to život, to přináší život. Bylo to divoké ty roky, no. Ale je to je všechno, ano, dobře, ano, to je všechno, zahraj nám, prosím tě. Thank you.
Kristianka. Gustava Broma, potom skvělý režisér, vzpomínáme si vždycky. On měl obrovský opravdu smysl pro detail, že když viděl, já jsem byl několikrát tam při natáčení, a on když viděl, že prostě to dál se neposune, že třeba zpěváci natáčeli a řekli, ne, ještě jednou, už to bylo jenom třeba po 15, on říkal, už to lepší nebude, a fakt to nikdy nebylo lepší, jo. On opravdu měl proto cit, určitě s tím máte taky zkušenosti, že věděl přesně, že to je ta hranice těch muzik nebo těch zpěváků, že to dál neposunul. Tak opravdu nádhera, nádherný člověk, krásný. Tak, pokračíme dále. Bude se zpívat o Hluběnce, dívám se tady na Háhu. To je paní Háhu, Hána z Volína. My si to tak vždycky říkáme v rozhlase. Há volá Háhu. Takže takhle domluvení, že Haničko. Nebude to Hluběnka, ale bude to Holubička Bílá. Bílá Hluběnka. Přímo Bohu Bílá Hluběnka, ale úplně z jiného autorského košíčku, že jo? Je to lidová, kterou zpravoval ty Františku. Oh,
Je spousta, které ještě nepoznali, že se nedávají hrát v těch médiích, což samozřejmě dneska už, že dneska, když vydávají CDčka nebo prostě nosiče hudební, tak už se to tak jako neprodává moc, že to teda takhle, jak to bývá, ale zase je to krásná památka, když je to kde hrát a pro koho hrát, což samozřejmě jste naši posluchači a diváci, je to pravda, takže je to zase báječné, když vznikají nové a nové písně, až kor krásně, krásně upravené. Budete verbovat teda kluci na ten závěr, protože teď přichází poslední písnička v tom koncertním bloku Mistříňanky a když neverbovali předtím, tak teď ano. Pokusíme se. Je to Vozená rukavice, zvedáží Ivo Bíkel. On se netváří, uvidíme. Oh.
Vítek, Robi Lichtovi, Vystří Janka, Dostuška Hanuška a Hanuška Uratí. Vezli jste tu rukavici, Ivo, děkujeme Františku, Vystří Janka, paráda, radost, Vínku, bezvadný. Já vím, že nekončíte, vy tady budete ještě pokračovat, ale... Protože přichází, ano, poprosíme Bartošu Soubor, jestli mal o muzikou, protože Radek vymyslel takovou krásnou věc, že když už jsou teda všichni takhle v krojích, protože Vystří Janka se asi potom převleče, tuším, Ne, ale zatím jste v kroji, ještě takový čistý, v pohodě, jo. Nic tam nevířím. Nic nerozebírá. Takže dojde, přátelé, takové jedné nádherné fotce, když už je to setkání u muziky. Tak jednak Radek předal kytičku Rady. Ano, ano, to jsme si zráčili tady lehce všimnout, děkujeme. Nastoupí celá Frištářská Javořina, Vystří Janka a Bartošův Soubor. Bude to taková památná fotografie. No to jsem vůbec nikde skoro nevidí, protože vždycky dohrají, všichni utečou, chceš fotit a nikde nikdo. Tak Radek to vymyslel, protože je chytrá hlava. Aby mě neutekli, třeba jenom do šaty, tak tady krásně zorganizujeme tak, aby... Jo? Je to ještě mladík, skáče. Trošičku pan fotograf, aby si to tam nějak... To nevadí, ale těch fotografů je víc. Přeskočil se a vyhodil si z rameno, jo? Jsme měli takového spolužáka na konzervatoři a tomu vypadávalo rameno opravdu pravidelně, odhrával napřed na fagot, začínal, pak mu vyrazený zub, tak přešel na akordeon a ten při jakékoliv příležitosti, tak to vždycky vyletělo rameno, opravdu nešťastný. A už se to stalo taky, když byli za děvčaty na kolejích a spadl z postele rameno venku a když tam vrací, tak pak lezli přes plot, tak mu to tam si natahovali, že Walterem, že se to odhalilo, ale do dneška na to vzpomínám, říkal jsem mu fakt. Takový jeho tata byl a byl takový trošičku na jich.